Takže dobré odpoledne, dobrý večer, ale i dobré ráno. Zdravím všechny posluchačky, divačky a posluchače naší televize, našeho rádia. A samozřejmě je to internetové médium, takže opravdu opakuju tu snovu, stále kolem dokola. Kdy si nás pustíte, tehdy nás máte. A je to prostě televize pro všechny časy. Je to televize pro všechny časy i nečasy. A právě... Pro nečasy asi ne. Oni nás sledují. My jsme teď tady v takovém formátu trošku větším než obvykle. Mám tu opravdu čest a potěšení přivítat europoslance, filozofa, řeknu to rovnou, myslitele Miro Ranzorfa a Karel Ružička, můj tradiční host. A tentokrát si nebudeme povídat o tom, co si přečtete jenom v Halo novinách. Tentokrát si budeme povídat o tom, co se děje v Evropě. Takže Karle, ty jsi sem milého hosta dostal, zlákal, takže máš právo první noci, jak říkal Míla. No, místo dvou R, tentokrát tři R, Ranzdorf, Rokitka, Růžička. Chtěl bych se nejprve zeptat vlastně na to téma, co se dělo důležitého v Evropském parlamentu v roce 2010, respektive 2011, v té sezóně posledního roku, a abychom si potom povídali, co se vlastně, co lze očekávat v té další sezóně. Vy jako europoslanec jste tam často tam vystupujete jako zpravodaj, nebo ještě častěji jako stínový zpravodaj s řadou pozměňovacích návrhů, čili nejenom kdybyste se věnoval té obecně, co všechno Evropský parlament spáchal, ale i svoji roli, kdybyste tam taky připomněl. Vím, že se zajímáte o energetiku, průmysl, jste o makro pomoc, o makrofinanční pomoc balkánským státům, Dunaji, jste členem podskupiny, meziskupiny sociálního hospodaření a tedy, čili váš rozsah je obrovský, takže co se důležitého dělo? Jaké důležitá rozhodnutí? No, tak ona pokračuje Agenda 2020. To je velmi ambiciozní projekt, kdy Evropa se snaží vsadit na nízkou uhlíkovou ekonomiku, to znamená snížit emise skleníkových plynů, snaží se ekologizovat ekonomiku členských států. Ne vždycky je to podařené, ne vždycky jsou ty věci promyšleny dopředu, no ale nicméně je to záležitost, která některým zemím členským už přináší viditelné výsledky. Třeba Německo zaměstnává řádově kolem 100 000 lidí právě v těchto oblastech a těch ekologických technologií a možná ještě tedy víc, ale přímo vlastně v těch ekologických výrobách je to zhruba těch 100 000 lidí. Já bych řekl, že nepochybně velmi důležité téma je také e-governance, to znamená prohloubení paktu růstu a stability, což je podmíněné existencí krize. V Evropě má specifickou podobu v podobě krize eurozóny. Zdaleka se to neomezuje jenom na Řecko, ale třeba Irsko doplácí na to, že nemá silný domácí kapitál, že je vidět dopad krize eurozóny, je vidět třeba i v Portugalsku a Španělsku. Španělsko je příklad, jaké neštěstí mohou způsobit nekvalifikované vlády, třeba pan Zapatero, vůdce španělských socialistů, vsadil na takzvanou novou ekonomiku, na služby, turistický ruch a stavebnictví. Všechny tyto tři obory v době krize jsou problém. Dneska Španělsko má 21,9% lidí bez práce a v sektoru mladých do 25 let je to 42,9%, čili téměř polovina mladé populace do 25 let. Přijel jim tam papež utěšovat mladé, viděli no, jsme to české myslím, že obávám se, že nespůsobí nějaký výraznější růst španělské ekonomiky. Ale je tu samozřejmě i problém Itálie. A Itálie má zhruba stejný podíl dluhu na, oproti HDP, ale samozřejmě
francouzské banky drží italské dluhopisy ve výši 410 miliard eur. Takže si dovedeme představit, co by to udělalo s Francií, kdyby tedy Itálie se ocitla v podobné situaci jako Řecko. Samozřejmě Itálie má tu výhodu, že má silné a zatím se říká poměrně zdravé komerční banky. Nicméně tedy ten problém tam existuje. A já tvrdím dlouhodobě, že problém eurozóny je v tom, že některé země nemají odpovídající průmyslovou výrobu. To ukazuje, že se mýlil Václav Klaus, když říkal, že struktura ekonomiky nehraje v 20. a 21. století žádnou roli. Že prý je jedno, co ta země produkuje, hlavně když to produkuje se ziskem. Ono to tak prostě není. Jsou obory, které vzdorují krizi lépe, jsou obory, které krizi vzdorují hůře. Jsou ekonomiky, které nemají vůbec žádnou rozvinutější průmyslovou výrobu, jako je třeba Řecko, ekonomiky, které neinvestovaly do kvalifikace pracovní síly. Jsou ekonomiky, které mají strojírenství, přesné strojírenství, velký podíl vědy a výzkumu, investují do vědy a výzkumu zhruba kolem těch 3% hrubého domácího produktu každý rok, a které investují do lidí, do jejich kvalifikačního potenciálu. Těm zemím patří severské ekonomiky. Severské ekonomiky překvapivě dobře vlastně se vyrovnávají s krizí. Takže to je doklad opět toho, že naše takzvaná transformace byla založena v rozporu s podstatnými civilizačními trendy a v podstatě zavedla republiku do velkých potíží. To, že vlastně se škrtí veřejné výdaje, to do značné míry pomáhá tomu, že jsme šestá nejméně zadlužená země v Evropské unii. A samozřejmě to nám dává určitý manévrovací prostor, ale neměli bychom tuto relativní stabilitu přeceňovat. Vrátíme se k tomu Evropskému parlamentu. Jaký třeba tři nejdůležitější rozhodnutí udělal za poslední rok? Já si osobně myslím, že nejdůležitější věci se udály právě kolem boje se spekulativním kapitálem. V podstatě ta rozhodnutí, která se týkala daňových rájů. Teď se diskutuje o eurobondech. Eurobondy jsou moje dlouhodobá myšlenka. Opakoval jsem ji mnohokrát od roku 2004, ale vždycky jsem se dověděl, že to nemůžeme udělat, protože nemá Evropská unie mezinárodně právní subjektivitu, teď ji má vlastně po té Lisabonské smlouvě, takže je možné ty eurobondy udělat, ale samozřejmě půjde o to, v jakém profilu, v jakém formátu se bude tento nástroj prostě používat. Takže to je velice důležitá věc a osobně si myslím, že velmi důležité bylo i hlasování, které se týkalo společné zemědělské politiky. Probíhá, trochu mě rozladil pan Fuchsa, když televizi tvrdil, že vlastně on nemůže s tím tou zemědělskou politikou dělat nic, protože 95% zemědělské politiky se dělá v Bruselu, ale teď právě probíhá jednání o podobě společné zemědělské politiky do roku 2020. Tam jsou ve hře miliardy, desítky miliard, prostě je to dneska řádově nějakých 39, jiní říkají 41% toho evropského rozpočtu, společná zemědělská politika, a buďme rádi, že to přece jenom pokleslo proti původním dobám. Nicméně tedy máme ve hře vlastní zájmy. Tam jde o to, jak bude třeba, jaký bude poměr mezi prvním a druhým pilířem, zase vůbec udrží druhý pilíř, to znamená krajinotvorba, v podstatě investice do prostě nějakého toho ekologického profilu venkova. No a samozřejmě pro nás je důležité, aby nedošlo k zastropování přímých plateb, protože zastropování přímých plateb není v zájmu zemí, které mají vyšší výměru hospodařící jednotky. My máme
podle některých údajů 83, podle jiných 77 hektarů průměrnou rozlohu hospodařící jednotky. Rakousko třeba má 12, takže je jasné, že my máme zájem na tom, aby k zastropování přímých plateb nedošlo, protože ti, kteří mají větší výměru hospodařících jednotek, tak na to doplatí. No a já osobně si myslím, že mezi důležité věci, které se v Evropském parlamentu za to minulé období odehrály, tak vlastně byly i je pokračování telekomunikačního balíčku, když už tam není paní Redingová, že je to otázka věcí kolem energetiky, třeba jaderného odpadu, to samozřejmě tam byly prudké střety se zelenými. Já musím říct, že moje praxe v Evropském parlamentu mě naučila velmi citlivě vnímat ekologii, podporovat ekologii a na druhé straně být velmi ve střehu vůči zeleným, protože zelení, řekl bych, mají některé ideje, které by vedly k totálnímu kolapsu Evropy jako ekonomického centra. Připomínám třeba nápad paní Rebeky Harmsové, dnes spolupředsedkyně zelené frakce, která chtěla v době, kdy se schvaloval energetický balíček, tak u zprávy Lunet Morganové o elektrických sítích, chtěla zastavit provoz uhelných elektráren v celé Evropské unii do té doby, dokud se nevyřeší zachycování a skladování uhlíku. Její pozměňovací návrh, tuším, 149, tak ten prostě vzbudil tehdy velkou pozornost. Naštěstí nebyl prohlasován. No a samozřejmě jsou to i věci, které se týkají dneska jádra po Fukušimě. Je zajímavé, že třeba od 11. března, kdy došlo k havárii ve Fukušimě, tak bylo v celé Evropě od Atlantiku po Ural vydáno 52 tisíc článků o Fukušimě a z toho 43 tisíc bylo vydáno v Německu. Prostě. To jsou někdy neuvěřitelné diskuse, kdy třeba naši kolegové nevnímají rozdíl, který je mezi třeba varnými reaktory a těmi reaktory, které má Temelínská elektrárna. Myslím si, že je to prověrka zdravého rozumu a samozřejmě velká výzva ke komunikaci s občany. Třeba jsem byl na jedné velice zajímavé diskusi na zastoupení Bádenska-Württemberska, kde právě zástupci ze Švédska zdůrazňovali, že oni tedy kladou velký důraz na komunikaci s občany a ti vlastně jadernou budoucnost nepopírají. Právě protože se s nimi vede fér, poctivý, otevřený dialog. Já už možná budu mít nějakou otázku do první věcí. Tak konkrétní otázka. Vlastně Evropa samozřejmě se pustila, jak náš host Míla Ransdorf. Připomínám pro ty, kteří přišli později k našemu vysílání. Europoslanec a filozof. Takže otázka, jestli to jde sloučit dohromady. No? No, to je právě to umění, ale zatím se to daří. To je římský císař, který to zvládl. Zatím se to daří. On dokonce napsal první filozofické dílo na území Československa. Protože první kniha Hovoru k sobě Marka Aurelia byla napsána v zemi Granů, v zemi Kvánu nad Granuou. Tedy v zemi Kvánu nad Granuou, to znamená někde nad Hronem. No a to je na území dnešního Slovenska. No to je na univerzitě Matěja Bela, to je jasný. Je vidět, že zde je svým způsobem to prostředí, ty telurické proudy, jak o tom říkají ezoterici a podobně, je tady příznivé pro tento mix, který je náročný na osobnost člověka, skloubit filozofii, ekonomiku a politiku. Ale právě proto takové lidi do Bruselu posíláme, aby se o to snažili, protože ono se to málo ví. Karel to tady nakousl. Ta evropská legislativa dneska už tvoří vlastně 90-70% té legislativy národní.
takže vlastně ty národní parlamenty už potom jenom zvedají ruce pro to, co se schválilo. Ale problém je v tom, že ten Evropský parlament, aspoň tak to cítí občané a ti politologové, kteří se tou myšlenkou Evropy zaobírají hlouběji než my novináři, takže cítí, že ten parlament ještě nemá přeci jenom ty kompetence, které by měl mít, a projeví se to bohužel i v té krizi současné, že vlastně Evropa je tak trošku vždycky o den, o dva pozadu a nelíbí se to i právě evropským poslancům. Tak on je takový samozřejmě vtip, že smysl té Lisabonské smlouvy by byl v tom, aby Evropa měla jedno telefonní číslo, jak se říká, že je to tak, že se zájemce dovolá na to příslušné evropské číslo a on se sebou. Dovolili jste se na číslo Evropské unie, vážení přátelé. Kdo chce znát názor Německa, zmáčkne číslo 1. Kdo chce znát názor Francie, zmáčkne číslo 2. Kdo chce znát názor Spojeného království, zmáčkne číslo 3 a tak dále až číslo 27. A no a samozřejmě ono je to trošku ironizování toho stavu, nicméně ukazuje se, že Evropa potřebuje institucionální změny, které by pomohly tomu, aby mohla správně postavené cíle realizovat. No a jeden z těch problémů je parlament. John Stuart Mill říkal, že parlament by měl být zrcadlem toho národního života. Parlamenty fungovaly v národním rámci, ale tady je úplně nová situace, že to je parlament, který zastupuje veřejnost 27 zemí. A zemí, které mají různé tradice, které mají různé uspořádání. Pro mě třeba bylo šokující, že naši řečtí kolegové mají ze zákona právo na erárního šoféra a erární auto. My si řídíme sami. Občas havarujeme. Ale faktem tedy je, že za nějakých 40 let mého řízení 4 havárie nejsou zase tak zlá bilance. Ale chtěl bych jenom říci, že ten problém fungování parlamentu je daný i tím, že tam vlastně se zžívá množství odlišných politických kultur. A samozřejmě pozitivní stránkou té věci je tolerance. To, že ti lidé musí najít kompromis. To se u nás bez schopnosti najít parlamentu. Kompromis, poslouchat jeden druhého, to prostě nejde. Ale v národním parlamentu mluví česky a častokrát si rozumějí hůř, než my navzájem. Možná, že je to tím daný, že si nerozumíte, co vlastně tam ten druhý třeba si řekne po dvou si. Nebo to zaspívá třeba. Nebo to zaspívá, to se nám stalo, ano. A teď právě se dostane k tomu, že Lisabonská smlouva. Vy jste to řekl pěkně, měl být cíl ten, aby bylo jedno číslo, protože i Barack Obama si stěžoval, dokonce pak ignoroval při summitu celou Evropskou unii a pozval si tam ty evropské státníky jednotlivých národních států, že jo? A to se asi příliš tedy nepodařilo. Byl to takový mezikrok. Tak možná... já jsem nerozuměl třeba výpadu Hermana van Rompuye na adresu národních států, protože národní stát, jak to má Norbert Elias pravdu, byly důležitou součástí demokratického vývoje v Evropě. Nemluvím o nacionalismu, ale mluvím o národních státech. Ty národní státy táhly vlastně racionalizaci a demokratizaci veřejného života do značné míry. To je tedy ta knížka o procesu civilizace, kterou mají dneska k dispozici lidé v českém překladu. No ale faktem je, že trošku mu to odpouštím, protože Herman van Rompuy je vynikající básník. Vydal sbírku svých haiku, těch 5 verší po japonském stylu a v Japonsku je mimochodem velice populární jako autor. Já měl jsem příležitost se s ním setkat a myslím, že ta básnická určitá duše invence tam je, takže je to další takový evropský pokus skloubit zdánlivě neskloubitelné básníka politik.
Ale problém je v tom, že toho Hermana van Rompuye, ten Barack Obama a další státníci Rumpel, že ho nevolají, bohužel, že to není stále to číslo. A možná to je tady oficiální. Já musím říct, že my, kteří občas jsme nuceni vyslechnout vystoupení paní Ashtonové, tak jsme taky lehce překvapení. Paní Ashtonová, která má na starosti takzvanou vnější službu, tak nemá finanční zázemí, nemá legislativní zázemí, nemá lidi a častokrát prostě mluví takovým způsobem, že to vzbudí hněv. Jako například, když byla humanitární katastrofa na Haiti, tak se jí dotazovali, co bude dělat. Ona říkala, že telefonovala Hillary, tedy Clintonové, a že ta jí sdělila, že to nějak všechno funguje, že tam vlastně je zbytečná. No a teď vlastně byla debata o arabských revolucích, o Libii, a tak tam mluvila velice obecně. Jeden nizozemský poslanec stál a osopil se na ní, že je úplně zbytečný člověk, že tyhle ty fráze si můžeme přečíst v jakých novinách a že jsme se nedověděli nic. A on to opakoval několikrát, vy jste zbytečná. Že... Či je to věna, že nemá zázemí ani finanční, ani personální? No, protože tohle v podstatě je improvizace na svém začátku, že se vytvořila funkce a nebyla finančně ani, řekl bych, organizačně zabezpečená. Ale jestliže se to ví, tak by se mohlo konat. Já nevím. Zdali oni, někteří lidé si uvědomují, co to znamená budovat novou zahraniční službu. Národní státy mají zahraniční služby prostě po staletí. Každá z nich podle respektive určité tradice. Takže já si myslím, že toto je ten problém, že se častokrát udělá krok, který není domyšlený. Musím říct, že při tvorbě různých těch zpráv jsem upozorňoval na to, že vlastně to má charakter mezinárodně právního dokumentu a že vlastně musí být vyjasněné pojmy. A když třeba se dělá, já nevím, zpráva o stabilitě dodávek plynu, kde jsem byl stínovým zpravodajem, chodil jsem na všechny ty schůzky, které dělal Alejo Vidal Quadras, no a v podstatě definovány byly pouze dva pojmy, a to znamená ti chránění zákazníci a kompetentní autority, zbytek těch pojmů, se kterými se tam pracoval, byl v jakémsi, řekl bych, terminologickém váku, tak to je prostě špatně. Tady je vidět ale, že tahle filozofa v politice a vůbec v diskuzi mezi lidmi je důležitá, protože aspoň nás to učili, že... Filozofie je škola kritického myšlení. Filozofie prostě je neustálá, řekl bych, škola pojmového myšlení, kde se prostě i, řekl bych, zpochybňují častokrát samotná východiska, a filozof je připravený, když zjistí, že to má smysl, to, co předtím vybudoval, zbourat a začít znovu. Tak. A stává ta diskuze úplně nešitý. Mně se toho jsou ten politik, filozofie, ale politik asi ne. Tam je to horší, no. Neschází v Evropském parlamentu a v Evropské komisi lidé trochu renesančního přehledu o Evropě? Je, ono je krize vůdcovství, chcete-li v Evropské unii, ale nejenom v Evropské unii. Když si vezmu tu generaci zakladatelů, lidé jako Schumann nebo De Gasperi, De Gaulle, Konrad Adenauer. To prostě byli lidi, kteří měli nějakou autoritu. Po válce třeba ještě doznívala ta generace Churchilla, De Gaulle a Anthony Eden. Lidé, kteří vzešli z okolí Roosevelta. Dneska prostě to jsou řemeslníci. To jsou, řekl bych, straničtí živnostníci, kteří prostě nemají vlastní myšlenkový profil, ale v podstatě jenom obsluhují nějaké zájmy, manažují zájmy. No, tam to
může vést, tak ukazuje třeba případ Kraxiho, který skončil ve vězení. A manažoval už ty zájmy příliš. Manažoval ty zájmy příliš. Hodně okrajové. I když finančně velmi výhodné. Myslím, že právě to, tohle to je problém. Problém, že chybí, jak vlastně ta politika je úzce spojená s tím světem kapitálu, tak se změnila právě v boj o kontrolu těch penězovodů z veřejných zdrojů. A u nás je to vidět v extrémní podobě. V České republice je to vidět opravdu v extrémní podobě a proto z toho roste úplně zničující nedůvěra vůči politickým stranám. To je, jak si vede česká reprezentace v Bruselu? Ta dobrá stránka je v tom, že my europoslanci spolu komunikujeme běžně, jsme schopni se shodnout na řadě věcí, jako třeba je, já nevím, společná zemědělská politika, cukerný pořádek, určitých energetických věcech jsme schopni prostě se dohodnout. No a jsou body, jako, kde jsme logicky se shodnout nemohli, jako třeba byla Bolkensteinova zpráva, ale Bolkensteinova směrnice, ale fakt v každém případě ta vůle komunikovat tam je. A máme teď i tu výhodu, že na rozdíl od Vladimíra Špidly, který na naše setkání nechodil, tak třeba komisař Chvíle se s námi pravidelně stýká, lidé z ambasády nás vyhledávají, mají zájem slyšet naše názory. To je, po této stránce je to lepší, než to bylo v prvním období. Čili určitý pokrok v politické kultuře tam je. To je. A dál mě ještě zaujalo, když jste hovořil o vztahu k zeleným, kde jste členem frakce, kde jsou severští zelení. Jak jsou dva. Jak teda vlastně se ti severští zelení liší od ostatních zelení? To tak byla doba, kdy vlastně Jonas Šostet byl odpovědný ve frakci za celý ten, za celou tu agendu regulace chemického průmyslu, REACH. Mm-hmm. Já jako tehdy první místopředseda výboru pro průmysl, výzkum a energetiku jsem razil zásadu, že musíme dostat do rovnováhy tři faktory. Faktory ekologické, faktory sociální stability a ekonomické výkonnosti. Tyto tři faktory sloučit. A tak se na mě tam dívali jako na nepřítele lidu. Nebo nepřítele přírody. Nepřítele lidu. Protože zelení, převaští zelení třeba měli plakát, kde Günther Verheugen a Barroso nalévali ve zkumavce do úst nějakému nemluvněti zelený jed. No tak musím říct, že to bylo docela neporozumění, protože tam samozřejmě byl velikánský boj mezi různými lobbystickými uskupeními. Byl fatální rozdíl třeba mezi stanoviskem Severské rady Nordic Council a mezi stanoviskem Degussy, tedy Německého svazu chemického průmyslu, jak se tehdy vlastně zkrátkou nazýval Degussa. No a ti zase líčili ten záměr regulovat chemický průmysl jako úplně zničující pro evropský chemický průmysl, protože na území Evropské unie bylo tehdy 27% celosvětové kapacity chemického průmyslu, v Severní Americe 25% a na Dálném východě 23%. No, takže se báli se o to klíčové vedoucí postavení Evropské unie. No a ten boj samozřejmě vedl i klobování mezi poslanci. Nakonec bylo zajímavé, že Degussa otočila. Poté, co se oslabily ty nejostřejší hrany nebo hroty toho problému, tak v té takové umírněné podobě najednou jim začal vyhovovat ten REACH, ta regulace chemického průmyslu.
Takže to začali prosazovat, protože dospěli k jednoduchému závěru, že ty malé a střední podniky to neunesou a ty velké monopoly, ty velké firmy